Vítejte v Minsku v Bělorusku. Zdraví vás. Robert Záruba a Petr Vichnár. Dnes se můžeme těšit na náramné utkání mezi Běloruskem a Rakouskem. 2-1, Kotliar skvěle chytil puk do rukavice. Rozočí ponechává výhodu. Další pokus. Kolcov dostává trest za napadení. Tým Rakouska se teď pokusí využít početní převahy. Tohle je dnešní první přesilovka, ale je jasné, že se dočkáme i další. První přesilovkové formaci mají skvělou útočnou sílu. Offside. Hráči se sjíždějí na vhazování. Pálí tvrdou střelu. Pitanov. Cílí puk na bránu. Cílí gól. Při oslavení. Tohle není nejlepší způsob, jak zahájit zápas. Tedy určitě. Nikdy by si o sobě neměl druhý tým myslet, že jsi zranitelný. A to si teď zřejmě myslí. 2-1, těžká střela. Získává Rakouska. A další střela, Vanek. Cílí puk na bránu. A kotouč má Běloruska. 2-1. Stropěl náraz. Se zmocňuje Rakouska. Nasadil stížnou ránu. Ulrich, postavení mimo hru. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Pitanov vydává hazování přes střed. Jeden na jednoho. Se vrací z trestné lavice, takže jeho tým už není v oslabení. Tvrdý konec. Lich si drží puk. Wow. Jo. Hazování dává rakouský tým. Přijela prudký puk na branku. Trošku se krání. Rozhodčí bude vylučovat. Bude vylečen za nedovolené bránění. Tým Běloruska má před sebou svou první přesilovou hru. Mají ve svých řadách pár dobrých střelců. Jířit na branku ve chvíli, kde mají v útočném pásmu hodně mužů. Střílí na bránu. A rozhodčí ponechává výhodu. Běloruský tým rychle vystřelil puk. Je vyloučen za hákování. Hazování vyhrává Rakousko. Leonov, 1-1. Výborný obranný zákrok. 2-1. Vystřelil puk. Puk si bere Běloruska. Blokuje střel před rukou. A puk má Běloruska. 1-1. Rychlá střela zleva. Melnyk se lehá po volném puku. 2-1. Rychle střílí. Stanek je opět ve hře, takže jeho tým si teď užije přesilovku 5-4. 2-1. Přijá dělovou ránu. Bulakov v akci. Kotouč má Rakouska s Nicin. Se vrací na let, takže tu opět máme hru 5-5. Pálí. Puk získává Běloruska. Arkatov. Má puk. Posílá puk rychle dál. Ne. Přebírá volný kotouč. Kotliar chytil tu ránu holí. Perfektní zákrok. Stanek si bere kotouč. Takže to bere. Spálil dělovku.
Staněk. 2-1. Střílí puk na bránu. Čaro se zmocňuje kotouče. Pálí. Dává gol. Tým Běloruska dává v druhé části první třetiny rozhodující gol. Nechtěli se smířit s nerozhodným stavem. Teď mají před druhou třetinou víc sebevědomí. Simicin, získal puk. Carý. Střílí. Salej, má kotouč. Puk ve středním pásmu přebírá soupeř. Je volný. Ve středu. Střílí puk na bránu. Panek se zmocňuje puku. Zachycení přihrávky. Rychlá střela z místa před brankou. A kotouč má Rakouska. Zachycení přihrávky. Stojí sám před brankou. Rohu. Nepodařilo se mu přihrát. A tohle je offside. Jsme připraveni na vazování. Vazování vyhrává rakouský tým. Střílí puk na bránu. Je volný, míří a rychle střílí. Stojí sám před brankou. Přes střed. Či ukazuje, že bude vyloučovat trest Rakousko. Bude vyloučen za podražení. Tým Běloruska teď dostane druhou šanci v přesunovce. Ta první se nepovedla. Schreiber vyhrává hlazování. A kotouč má Běloruska. Dostávají se do postavení mimo hru. Připravují se na hlazování. Hlazování vyhrává Bělorusko. Má puk. 1-1. Ostrá rána. Blokovaná střela. Tým Běloruska sbírá puk. Střílí. Kotlia. Zabránil gólu. Puk si bere Běloruska. Cílí puk na bránu. Puk získává Běloruska. Cílí gól přesilovce. Po téhle pozici se opravdu dostat nechtěli. Prohrávají o dva góly a polovina zápasu je za námi. Rychle pálí. Staněk. Cílí puk na bránu. Pitzinger přebírá volný kotouč. Kotliar nepustil gol. 1-1. Tvrdě střílí z přihrávky. Vystřelil. Kotliar perfektně zasáhl. Další střela, další základ. Golman drží kotouč. Akce opět začíná. Hlazování vyhrává Bělorusko. Cílí. Kotliar chytá puk betonem. Rychle pálí. Potom získává Běloruska. Ulbricht. Vlachov. Panek se dostává ke kotouči. A máme tu offside.
bude se vhazovat. Vhazování vyhrává Bělorusko. Narazený na mantinel. Tým Rakouska má kotouč. Pálí na bránu. Vnitřin. Další základ. Skvorco. Je u puku. Střílí puk na bránu. Carik. V akci. Dva na jednoho. Rychlá střela. Píl se dostal v puku. Byl naražený na mantinel. Melnik. Jeden na jednoho. Střela na branku. Zleva. Tým Běloruska. Sbírá kotouč. Nezvládl přihrávku. A sadil svižnou ránu. Slupka je za brankou. Bergauer získává puk. Sudí dává signál pro vhazování. Je volný. Rychlá střela z místa před brankou. Přidávka zachycena. Sinicin se dostává do postavení mimo hru. A máme tu vhazování. Cílí backhandem. Se zmocňuje puku. Cílí na bránu. Vzdává se puku. Vypálil puk. A je to gól. Běloruska začíná z kraje poslední třetiny polevovat. Nejsou právě v jednoduché situaci. Druhý tým nemá co ztratit, zatímco oni mohou ztratit všechno. Kotouč je za čarou a rozhodčí ukazuje icing. Rozhodčí je připraven hodit puk. Totten získal puk. Jeden na jednoho. Cílí puk z bodu pro vhazování. Jevťu. Tým Rakouska si bere kotouč. Cílí puk na bránu. Díváme se na Ruslana Saleje. Poslal puk soupeři. Máme tu další střelu. Salej. Díváme se na Ruslana Saleje. Cílí puk na bránu. Obránce zastavil střelu. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Vhazování vyhrává Bělorusko. Pálí! Lich. Dva na jedno. Pálí! Lich se vrhá po volku puku. Další rána. Rozhodčí ponechává výhodu. Šarov. Půjde ven ze hřiště za nedovolené bránění. Vhazování vyhrává rakouský tým. Zkouší backhand. Šajman má puk. Rychle pálí. Kutliar nepustil gól. Tým Rakouska má kotouč. Pálí. Salej. Ve středu. Se to schytal. Jeden na jednoho. Rychlá střela z bodu pro vhazování. Přerušuje kombinaci skupeře. Znovu rána. Rakouský tým získal pokresuje tyčku. Získává Rakouska. Tým Rakouska opět neproměňuje. Právě končí třetí přesilovou hru. Jeden na jednoho. Nedokázal přihrát spoluhráči. Pálí ze všech sil. Bergauer se zmocňuje puku. Jeden na jednoho. Pálí tvrdou ránu z bodu pro vhazování. Zachycení přihrávky. Kapitanov. Střílí
gól a stav před koncem poslední třetiny je vyrovnaný. Nezbývá ani 5 minut a povedla se jim bravurní akce. Radost pohledět. Hanik. Za brankou. 2-1. Střílí puk. Šotem. Má puk. Opět střílí. Skvorco. Sinicin. Driver sebral puk a bere puk ke středu. Roberte, tenhle gól by nejspíš rozhodl o vítězi. Rychlá střela na bránu. Driver sebral po volném puku. Latipo, rohu, pálí z voleje, Latipo je za brankou. Stojí sám před brankou. 1-1, rychle střílí, Šarov. Střílí puk na bránu a tohle taky chytil. Střílí, kotvěla, udržel by. Ani jedna strana se v základní hrací době nestala vítězem, takže budeme prodlužovat. Sinicin vyhrává v hazování. Pikáska! Dobře!